Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska si vysvětlíme a ukážu vám 5 takových docela základních, lehkých triků, které jsou docela frajeřinky na kole a myslím si, že na to zbalíte každou holku, když to budete umět. Tak pojďme na první trik. Tak ještě než si začneme vysvětlovat dnešních 5 triků, tak pro vás mám velice zajímavou challenge, takovou soutěž a pravidla téhleté soutěže vysvětlím na konci dnešního videa, takže názorně poslouchejte a učte se tady těch 5 triků, protože se vám to bude do té soutěže hodit. Jdeme na první trik. Jako první trik si vysvětlíme crank flip, který je jeden z mých nejoblíbenějších triků, dělám ho několik let na trialovém kole v různých kombinacích a hrozně mě baví, myslím si, že byste se ho mohli naučit, je to docela jednoduchý. A je to vlastně protočení, klik a znovu musím dopadnout do pedálu. Doporučuji si na tenhle trik vzít chrániče na holeně, protože občas se stane, že si jede noha z pedálu a dost to bolí. V první fázi tohohle triku bych se učil tak, že si stoupnu takhle na jednu nohu vedle kola. Normálně mám pedály vodorovně, dám si je o něco výš. Nohu nasměruju směrem dolů špičkou, tak abych se mohl do toho pedálu zapřít a kopnout do něho. A v podstatě takhle mě dojede ten pedál zpátky k noze. Takhle bych si to několikrát zkusil kopnout, abych v tom začínal mít jistotu. No a potom bych to začal zkoušet za jízdy v sedě. Druhá fáze crank flipu, dal bych si sedátko trošku výš a zkoušel si ty pedály takhle kopat a trefovat ty nohy přímo na ty pedály. Třetí fáze, už trošku složitější, zkusíme to bez sedátka ve stoje. A zase opět dám nahoru si ten pedál a zkouším takhle trefovat ty pedály. Určitě si, jak už jsem říkal, vemte chrániče na holeně. Je to rozumný. Tak tohle to byl crank flip. Kdyby vám šel hodně dobře, tak určitě můžete přitvrdit a zkoušet ho v různých kombinacích, jak třeba v bunny hopu, na předním kole, na zadním kole, v různých sérkách. A jdeme na další trik. Druhý trik, který jsem si pro vás připravil, se odvíjí hodně od rovnováhy na kole a jsem zvědavý, jestli ho zvládnete. Není to nic těžkého, ale je to docela zajímavá frajeřinka. Dám si levou i pravou nohu na přední kolo a zkouším vyvažovat a držet balanc. První fáze tohohle triku je určitě stání na rovině a držet balanc jenom tak na kole. To si vysvětlíme v krátkosti. V podstatě mám těžiště, neboli hrudník nad řidítkama, mám lehce vystrčený zadek dozadu, pokrčený lehce lokty, kolena dávám trošku od sebe a dívám se, já osobně se dívám třeba na přední kolo a celou dobu na jedno místo a soustředím se u toho na to jedno místo, popojíždím si lehce dopředu dozadu a takhle držím balanc na rovině. Až budete mít stabilitu na kole zvládlou a budete se cítit jistě, najdete si to místo, kde se vám dobře drží balanc, tak potom můžete přejít tady k tomu triku, který bych vám chtěl teďka vysvětlit. V podstatě je to jednoduchý, dám si levou nohu na přední kolo, postupně si zkouším tam přidat tu pravou a najít si to místo, v kterým budu držet balanc. Určitě bych se u toho díval taky jenom na jedno místo, to určitě pomůže. Je to easy, myslím si, že to můžete naučit, v podstatě si jenom ševelím těma nohama zleva doprava, sem a tam. Takže good luck u tohohle triku, no a jdeme dál. Máme tady třetí trik a to jsem vymyslel, že bych vás chtěl naučit endo. To je asi po anglicky, ale po česku je to prostě postavit se na přední kolo. Dá se vymyslet různých věcí na předním kole, určitě se to hodí umět a vypadá to taky moc dobře, takže pojďme si to teďka vysvětlit. Abych se postavil na přední kolo, tak určitě u toho musím být celý zpevněný, jak mít zpevněný břicho, ruce. No a doporučil bych vám se na to pomaličku rozjet. Když bych to dělal úplně z místa, tak potom bych do toho musel dát velký švih. Takže když pojedu v pomalé rychlosti, tak se mi to určitě bude dělat líp. Pojedu. No a potom je potřeba se trošku napřáhnout dozadu a potom švihem přenést to těžiště nad přední kolo, být pokrčený v loktech, nesmím se mě propadnout ty ruce, musím být jak kdyby v kliku, no a potom kdybych to chtěl vytáhnout víc a postavit se na to přední kolo pořádně, tak pak to jenom přitáhnu kolenama k sobě, no a zadkem jdu za sedlo a ty ruce propnu a vypadá to asi takhle.
Každopádně úplně na začátek bych vám doporučil se pomaličku rozjet a zkoušet to jenom trošku nadzvednout to zadní kolo. Takže několikrát si zkusit tohle. Samozřejmě jsem vám zapomněl říct, že u toho zmáčknu přední brzdu, ale to beru, že je asi každému jasný. Když to budete po maličkých krůčkách takhle zkoušet, pořád zvedat to kolo víc, víc a víc a víc, tak do toho samozřejmě budete dostávat jistotu a myslím si, že vám to potom půjde úplně skvěle, protože budete vidět, kde je ta hranice toho, abyste nepřelitli přes řídítka. A jak říkám, všechno se to dá ovlivnit hlavně tím, jak přitáhnete ty kolena k sobě. V podstatě je to, že si dám skoro pusu na sedlo, když to přitáhnu pořádně. Schválně to jdu zkusit. Normální kámo Francouzák na sedlo. Takže když to budete hodně dobře ovládat, tak můžete zkusit i tohle. Jdeme na další trik. Další a čtvrtý trik bych vás chtěl naučit 108D endo. Odvíjí se od toho ten trik, který jsme se učili teďka, to samotný endo, to postavení na předního kola, protože se v podstatě přes přední kolo otočím o 180 stupňů. Abych se naučil tenhle ten trik, tak bych šel určitě postupně, nemusím dělat tu otočku o celých 180 stupňů na tom předním kole, ale takhle bych si nadjel a v podstatě se jenom postavil na to přední kolo, zase jdu těžištěm trochu dozadu, dopředu. No a abych to kolo dával do strany, tak musím na tom předním kole trošku nohama ho šoupnout, to zadní kolo do té strany, ale samozřejmě tam, kde mě to zadní kolo dopadá, tam musí být i celou dobu to těžiště zase nad tím kolem. Nesmím někam hodit kolo a tělo mít tady, protože bych potom spadnul. Takže celou dobu, když jdu na to přední kolo a dávám ho do strany, tak musím jít s tím kolem a dopadnout přesně tam, kde dopadá i to kolo. Jak jsem říkal, nedělal bych to o celých 180 stupňů, ale postavil bych se na ten předek, lehce odhodil jenom o pár stupňů, odrazil se z toho do toho fejky, no a potom musím vlastně odmotávat nohama dozadu, zároveň u toho dělám mírný oblouk předním kolem a jakmile mě dojede můj přední pedál, který já mám osobně levej pedál celý život vepředu, tak jak mě dojede levej pedál, tak do něho šlápnu a přes něho se přetočím takhle do směru a jedu dál. Takže rozjedu se, jdu lehce na to přední kolo, odhodím jenom o kousíček, jedu v tom fejky, vyjedu si ten oblouček a teďka mě přijíždí ten můj pedál a přes něho se jenom takhle přetočím a jedu tady přímo do lampy. Co tuším, že vám bude dělat největší problém, bude asi to fejky a vychytat si ten přední pedál, aby vám dojel a přetočit se. Takže určitě si můžete zkoušet jenom se postavit na ten předek a zkoušet si jenom tenhle ten pohyb. Jenom prostě udělat tohle. Takže vždycky se postavím na předek a takhle zkouším vlastně tu otočku z té jízdy pozadu. Potom už by vám to mohlo jít. Takže pojďme si teďka ukázat celou pěknou 180 endo, tak jak by to mělo vypadat. Takže rozjedu se, udělám si trošku ten oblouček, odhodím o 180 stupňů, vyjedu oblouček, přetočím se a jedu dál. Hodně štěstí u 180 endo a jdeme na další trik. Máme tady pátý trik a to je poslední, který vás dneska budu učit. Je to spíš taková sranda a půjde o to si dát sedlo co nejvýš. No a rozjedeme se a uděláme takovýho supermana za jízdy s pořádně proplejma nohama. Je to možná spíš než o skills o to mít posílený břicho, takže jsem taky na vás zvědavý, jak vám to půjde. A vlastně i jak to půjde mně. Tak aby jsme docílili tohohle triku, tak jak už jsem říkal, je potřeba sedlo si dát nahoru, potom si dám břicho na sedlo. Důležité je, aby se vám nechtělo čurat, tak jak teďka mě, protože to docela tlačí a doufám, že to nepustím. Potom se jenom odrazím a pak už se jenom hlídám, abych propnul ty nohy. Takže ze začátku si zkusím jenom takhle párkrát se odrazit. No a potom se vlastně jenom rozjedu, no a už si potom jenom dám to břicho na sedlo, propnu nohy a jedu v jízdě. Tak teďka s rozjezdem. Ah!
Tak jo, tohle byl Superman na sedle. Doufám, že vám to půjde. Kamo, čum, tam jde nějaká holka, tak sleduju, jak oslním nějakým z dnešních triků. Ahoj. Na nás dár. Jenom zavazím na tom sedíku. No, tak to už máme pro dnešek asi všechno. Já doufám, že vás video bavilo, doufám, že budete mít větší štěstí s holkama a zbalíte nějakou na nějaký tady z těch dnešních 5 triků. Každopádně se zúčastníte téhleté challenge, co jsem pro vás vymyslel. Natočte, ať už umíte jeden, dva nebo všech 5 triků, natočte to, hoďte to na Instagram pod hashtagem VašaRideBikes. Můžete ty triky klidně dělat v nějakých kombinacích, nechám to na vás. No a já potom někdy v dubnu, což je zhruba za 3 měsíce, vyberu vítěze, abych vám dal nějaký čas na trénink a dám mu nějakou zajímavou cenu. Takže určitě se zúčastníte téhleté challenge. No a i kdybyste se neměli zúčastnit, každopádně byste měli nějaký tyhle ty triky vyzkoušet. Já doufám, že vás video bavilo. Budu rád, když dáte nějaký koment, like a odběr mého YouTube kanálu, jestli vás baví moje videa, a každopádně jezdíte na kole, protože je to nejlepší sport na světě. Mějte se fajn, čau!